hlavou sem. Jiří bude mít rozcvičku a já nějaký rozejbání a pak na to navážu. OK. Stojíme proti sobě, jeden si nastaví rukavici na bradu, já se hejbu, jenom dávám jab, vrátím se s jabem. Já jsem levá, takže jdu přední, vrátím, přední. Jsou v té vzdálenosti v dálce, přední noha funguje, vykročím, odkročím a zase si vykročím. Zadní je celou dobu. Jo, mě jde volný rameno, jenom tohleto, hop, zpět, hop, pohnu se. Celou minutku uvolněný ramena, jen se takhle rozejbe, tam pojďte, jo? A hejbem se, jo? A došláhnu. Začátek stejný, začínám, zase dávám ten svůj přední direkt, dopředu, vracím se a hned dávám zadní. Jo, nakračuju, protože můžeme do té jedné rukavice, to nevadí, takže stojíme, hop, zpět, hop. Jo, ta zadní noha, u toho předního direktu já se vykročím přední, vrátím se, jde ta zadní a jde přední, zadní. Přední krok, zadní krok. Jo, v tom zadním direktu ta zadní noha zkusí dokročit do té špičky. Jsme daleko, hop, zpět, hop. A zase zpátky. Jo, je to stejné, jestli jsem to jsme dělal. Přední, zpět, přední, zadní. Zkuste tam dokročit do té špičky, nesloučím úplně takhle, jo? Pojďte. Dávám přední direkt, zkusím to teďka tvrdě, nakročím si do toho, jde tam váha, vrátím se, teďka fejtuju ten přední direkt, budu kopat přední high kick z přední nohy. Jo, takže je to direkt zpět, teď dávám tu ruku a switchuju boky. Je to v této pozici a z toho už kopu ten high kick. Jo, takže jsou uvolněný, že vrátím, jo, a zkusím to zvednout, protože vždycky nejlepší, když jste oba dva stejný guard, tak vždycky je lepší útočit na tu otevřenou stranu, což je je to kopat z té levé strany, takže nejjednodušší věc, prostě tvrdý direkt, nejlépe, kdybyste ho trefili, on na to reaguje, byl v tom úder, třeba bude chtít přesně, když sklepává úder, je to nejlepší pozice, jo? On sklepne a teď mám čas na ten high kick, ale i když nesklepává, i když borec se jenom zabalí, tak ten high kick prostě projde. Ještě jednou ukážu, tvrdý direkt zpět, hop. Jo, jenom ukážu tu ruku, a ten switch boku, za tím letí high kick, přetočím. Pojďte, vyzkoušíme. Lidi dělají to kombo a ví, že prostě ten člověk zaútočí a mu dám direkt a vím, že on mě bude chtít něco vrátit. Jo, takže nejdřív je jenom direkt, dám jenom direkt, teďka hop a vím, že on půjde a je to jenom dopředu, okamžitě ta zadní noha dělá krok zpět, kousíček a já hnedka musím šlápnout dopředu. Je mít úhyb nebo úhyb. Povolení, ale s nabitím. Hop, přesně tak. Hop. Jo, je to prostě o té rychlosti. Třeba to ani není dokonale technicky správně, že tam člověk do toho trošku přepazne, ale je to o té rychlosti, musíte být hop, pam. Protože když to jako udělám dokonale technicky, ale pomalu, tak to člověka nikdy netrefím. Jo, takže znovu. Direkt, stojím, direkt, hop. A v okamžitě, jak vidím, že on vystartuje, hop, a hnedka tam musím být zpátky. Další varianta, kdyby ten soupeř, když couvé, chtěl bych jít do toho high kicku nejlépe, protože je velká šance. Kdyby necouval, tak jsou v téhle pozici, udělám ten malý krok a jdu koleno prostě středem, pum.
zkusím narvat koleno na hlavu. Ale teďka zkusíme ten high kick. Jo, že by ten soupeř se snažil vlastně podkolenit od toho žádu. Hop, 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 hop. On je odkloněnej nebo couve a já to zkusím zavřít tím high kickem. Takže jste v téhle pozici, malej kruček pravou nohou, malej step, hop, a vykloním. Jo, jenom zůstanu vlastně v téhle pozici, není těžký ten high kick takhle kopnout, protože jste vykloněný, on by vás neměl ničím ohrozit. Ten lapář ukazuje, ten si vybírá, ten ukazuje techniky, co se budou provádět, ale když třeba Jiřím ukáže pušník, tak jo, a udělám si klidně ten fake, co jsme dělali. Aha. Jo, přesně to, co jsme dneska dělali. Přesně, klidně pracujete tam s těma rukama u těch fake. Jo, přesně tak. Ať tam jede. Jo. Ukážu, i kdybych ukážu mu high kick, tak se ho ukáže, Jo, ať to není jenom, že kopete, ale dělejte, ukazujte ty fejky těma rukama. Ukazujte mu, ať má tu reakci, ať se vám pořád dívá na ty ruce a pod tím se snažím dělat ty kopy. Jo, pojedeme to 3x minutu jeden, 3x minutu druhý, takže minuta jeden, minuta druhý, takhle 3x, jo, střídáme se. Viděli jste, že jsme nejeli víc než, já nevím, 2-3 údery, jo, v těch kombinacích. A že se v tom dá vymyslet nebo najít způsob, jak tam udělat nějakou menší změnu, která prostě fakt projde. A projde tak, že tam je většinou tam ten druhý úder, nebo ten slip úder, nebo to koleno, nebo ten high kick. To jsou ty věci, které prostě fakt už tam potom procházejí. A akorát to musí být fakt najetý, ať na to člověk nemusí myslet v tom boji. Proto drill, proto trénink. Jo, bylo to víc drillový. Vlastně začátek, všechno to byly jednoduché věci. Bylo to i přední, zadní. Vlastně každý by tady ty kombinace jednoduchý měl umět, ale za to jsme dali nějaký fake a návaznost třeba s tím high kickem. Jsou to jednoduché věci a za mě nejfunkčnější věci, když jste v té vzdálenosti a nechcete přejít do té přestřelky a úplně se do toho zbláznit, tak tohle to je jako ten styl, co mi vyhovuje, co mi sedí a doufám, že si z toho něco odnesete z těch technik a využijete. Proto ještě potom projedeme, jak jsem říkal na začátku, furt tu vzdálenost, to ještě ten fokus na tu vzdálenost, jo, a i po té kombinaci, jak jsem tam, tak potom furt ten přehled, zase zpátky do toho, jo, protože většinou se tam stává to, že po tom kombu někdo tam něco pošle a to tam prostě potom projde. Děkuji. Tak dnešní trénink jsme začali technikou, že jsme naměřovali vzdálenost, aby si udržovali dostatečnou vzdálenost na ty přímé údery a pak jsme vlastně z toho přecházeli na fakey a různé útoky a kombinace, které na to můžou navazovat, jako například fake high kick, fake koleno a vlastně nejít dopředu úplně bezhlavě, ale načasovat si to, že člověk zaútočí, vrátí se do vzdálenosti, zaútočí, vrátí se a pak přijde do toho útoku úplně. Takže bylo to o té vzdálenosti, o tom vracet se furt do toho svého jako kdyby stabilního postoje a z toho přecházet dopředu a k tomu jsme navázat ještě nějaký fakey. Myslím, že to bylo hlavně o jednoduchých technikách, nebyly to žádný dlouhý komba, byly to většinou 3-4 údery, ale v tom MMA by to mělo fungovat spíš takhle, ne 10 úderů. Myslím si, že jsem tady viděl dneska hodně talentů, že někteří ty techniky ovládají líp než já a ne, to MMA jde nahoru a je super, že vlastně BEP institut dělá takovýhle akce, že můžou trénovat i společně ty amatéři a myslím si, že do budoucna to pro tu profi scénu bude mít velký benefit. Byly tady hodně zajímavé techniky, ten přešlap high kick z přední byl hodně dobrý a to koleno se mi líbilo, to určitě využiju. Zatím moc zápasů nemám, ale plánuju teď příští rok jako hodně zápasů a rád bych vyhrál mistrovství světa, IMAF a pak UFC. No, určitě jsem se vzal všechno, co mi kluci řekli, jako bylo to takový, že se hodně
od nich dá jako nejlíp učit a teď jsou prostě nejlepší postaři, co tady jsou. A jako cokoliv oni řeknou, tak je pro ně svatý a to prostě budu dělat. Jako. No to, co ukázal Jirka, tu rychlost, to je prostě se budu snažit naučit jako tak rychle, jak Jirka, to prostě to je masakr, takže bych to chtěl. Já byl za sebou 3 mistrovství světa, 2krát mistrovství Evropy a tak. Kariérně, tak ještě budu tak 2 roky v amatérech a pak do profi, no, pak do profi a určitě jako co nejvíc to bude. Ty switch kicky, hrozně. To mě úplně, já jsem to začal zkoušet chvilku předtím, než jsem věděl, že bude vlastně tento kemp a hrozně mě to začalo bavit a právě mě hrozně potěšilo, že se to tady probíralo nějak víc dopodrobna, s čím se to dá navázat. A přijde mě to úplně nádherný, protože to málo lidí to dělá, málo lidí jako docela mě přijde, že aj kope. Když už kopou, tak kopou většinou ze zadní nebo když změnil guard, ale z tohto je to hrozně rychlý a je to hezký a dá se na to hezky navazovat.